vstal a odešel po svých. Doufejme, že tam nebudou nějaká skrytá zranění. I to klidně může zdravotní prohlídka odhalit, takže doufejme, že ne. Některé komponenty se tam rozsypaly po zemi a ještě jednou. Posty Formule 3 jsou velmi bezpečné. Samozřejmě nikdy to nevydrží všechno, to prostě nejde. Každé zatížení, na které jsou vozy dimenzované, počítané, vyrobené, tak to každé zatížení je vždycky konečné číslo, které jde překročit. To je to podstatné, co si vždycky musíme uvědomovat. Bezpečnost prostě nikdy nebude 100% a proto ji nikdy nelze brát na lehkou váhu. A tady to vidíte, helejte, jedna hřídel vlastně nahoře ještě vlastně na té zadní části auta, druhá tam vysypaná na zemi. No a tady samozřejmě spousta oleje, protože jsme v podstatě krásně odevřeli celou převodovou skříň. Plus tady